Ahoj, vítám vás u mojeho prvního let's play z Dilo z jedničky. Takže tady to je spíš taková informační video, protože. No takže, jestli jste se už někdo dívali na let's play z Guild Wars 2, tak tuhle muziku určitě znáte, tudíž je tam úplně ta stejná. Takže tak. Jinak beta víkend je za náma, já jsem si to bohužel nepředplatil, myslím nad tím, jak víte, jak už tady mám já si asi vyrobím novou, no takže já asi půjdu, vlastně jsou tady Necromancer mesa, takže já půjdu na obličej. Budeme dělat barva plastu. Vezmeme asi za ty lagy. Vlastně, takže opravdu okay. 8 barev. Jak se jsem to ještě přiznám. A co si vezmu, to nevypadá tak špatně. Sice si neudělal. Takže vlastně si jsme se přepravili. Beta. Výhod, můžete skákat, nemůžete třeba skákat. A ještě tomu třeba potkat ven z města někde jinde. Což má trošku štru. Takže jak mi to nechce, rozloučíme. Jinak prosím vás, dejte mi like, jestli chcete, a třeba odděl. Dávejte mi ry. Chtěli, tak napište mi soukromých skypíšů. A ještě ptáte,